cracky. Takže už je někde, jakože už je dost tma. To si je poznat, že... Já tady to mám hotový. Že ráno si jedu pro Milana. Tak, no a tohle to si zítra snad tady odveze Milan. Jestli se nám to podaří složit takhle rychle. No a tady ještě video teda ráno. Ono to večer nebylo vůbec vidět. Tak takhle nějak to vypadá teda. Je to trochu jiný odstín, ale v rámci možností je to modrý. Tady Miller neví, kudy má jet. Ho naviguju už Trutnova. Jeď rovně. Tady je to, ne, on tam jede taky. Blbeček. Tady je ta blbá křižovatka, který není vidět, když jedeš v obráce. No a však jsem dlouho nejel do Trutnova. A kdy jsem byl naposledy u tebe? Nevím. Oni v letě. No. No. Vždycky mě nejezdíš. Tak, to je Milan. A Milan tam kouká úplně. Tady bydlel Miller. Tady jsou Milanovi nabíjecí stroje, úplně dobrý baterie. Ne, jenom ten funkční je můj. Tady je náš bazar. Tady dneska prodáváme. Máme tady na výběr, široký výběr dílů. Na Felicii. Tady nějaký youtuber má věci prostě. No a tady už to vypadá trochu... Poznaj podle toho, tady podle už... toho mikrofonu, jak jste měl na té kameře, se prostě pozná youtuber. To je on. Tak a tady máme už vůz, který už vypadá skoro jak vůz. Už normálně i přiděláváme chladiče a tak. Sleduj, jo. Milan ten to tady vzadu úplně zavalil. Má přidělaný nárazník, světla, jo. Kufr, všechno má. Tady má stříbrnou pásku, to bude tunit. No a tady máme kávu, to musím natočit do vlogu, že tady máme kávu. Řekni Milane, jaká bude káva? Ty vole, ta lampa. Že já. Tady chceš vidět, tam za toho ta zářivka. Tam nemáš... Na světlost? Jo, a to já mám automat teď.
Ach, ty automaty, to je prostě není na řadičku. A do vlogu. Tam je tam řadička, ty vole. Do vlogu, a. Do vlogu můžeš mít automat. Do vlogu můžeš. To není úplně to. No, tak já to spravím, jak máš co natáčet. Jo, já udělám záběr. Udělej záběr, ho tady nedrží. Já jsem to spravil šroubem tady z zástěrku, ale furt to nedrží. A tohle se budeme hledat teďka. Jak vy to říkáte? Lahodná oprava bude. Lahodná oprava, tak si začneš točit na druhou stranu, než se zastavíš. A tady jsem zastavil, tady je konec. A tamhle jsou taky fichtle. Začátek, to neví. Já udělám fichtle ještě záběr také do Felicia vlogu, aby lidi neřekli, že tam nebyl pionýr. Tak, jo. A teď už můžu říct, že tam byl fichtle, že už nemusím dělat. Tak, a takhle to vemeš tu pásku, tak ty urveš. Potřebuješ třetí osobu. A tak to tam nalepíš. Jo, takhle. Potřebuješ třetí osobu, aby ti to také přidrželo. To podržela. Tak. Tak, a také profesionálně, a teď asi na dvakrát to vemem, ne? Tady to má docela malý ten. No. Tak musí to být. Nestyč se. To se bude lakovat, že jo, tak aby se využila dvakrát ta páska. No jasně, nestyč se použít, to nejvíc. Jo, to určitě fasuješ práci, ne? Ne. Aha. S tím se Fábio ještě zatím nelepí. Ale začnou, až rozsedne všechny. Regener rozsedne, a to je trojková teďka už, ne? Tak to on už nechce. Jedničková, ta je to. Podívej, tyjo. A pak se to stříkne jenom bílou barvou. Stříbrnou. No to stříbrnou, to je jedno. Stříbrnou, abys to měl tady do toho odstínu 50 no. Šedí. No já si myslím, že to je úplně dokonalý. No, to už neopadne. To už do Trutnova dá. Hele. Ale aby to bylo jako symetrický, tak tady musíme udělat nějaký sportovní zakončení. Takhle sportovní pruh a trochu čumí, jak to zavohnem. Ty vole, podívej. Milan úplně je vidět, že prostě tyhle věci dělá často, že se v tom vyzná. No, musíme to zatočit, aby to bylo hezký, tak to podívej, ty jo. A takový spojení. Krásný to je. Aerodynamický. Jo, Milan to vychyt. A podívej, jak drží. Podívej. Jestli s tím souhlasíš, dej like. Vole, co to je? Jsou ty mlhovky. Který tam nejsou. Který tam nejsou, no. To se musí odřezat. To má střešní okno. Má to střešní okno. Tam poteče rovně. Možná jo, to nevím. No a jinak tady je Milanova čepice, to hlídá všechno. No, tam je čepice. Tam je tam, ale podívej, my už úplně máme tady jako zapojený kabely, Milan prostě je elektrikář, prostě on to umí. Úplně to tady pozapojil, tam si dal aktivní uhlí, všechno má, ty vole. Takže my jdeme pokračovat a pak zase bude vstup a tam je nějaký dítě. Odchází. Tak a my jsme tady s dalším vstupem. Máme hotový motor, viď, Milane? No, už je v něm voda. Už je v něm voda, Milan dolil vody. Úplně všechno funguje, všechno zapojený. Úplně takhle to vypadá. Milan testuje. Hadice. A říkal jako, že to auto se mu jako líbí, ale že prostě zadní dveře nechce. No. Že bez nich mu to přijde takový jako úplný. Tak hlavně má to menší spotřebu, že jo, méně železa vezeš. No, pětky si prej nechá. Sice jsou modrý, ale prej ty chce. No ale dveře, že prostě ne. Takže prostě takhle bez dveří si to vezme. No bez dveří tak jede z garáže. No. No tak jsme u dalšího vstupu. Už máme zadní dveře, stříbrný, ale Milan montuje přední dveře a jsou modrý. Protože on to chce mít sladěný s tím kufrem vzadu, to je stejná barva totiž. Jo. Takže on tam teďka dělá... Jasně tak. Dělá tam doraz. Dělá doraz, keca. Ale kapotu nechá prý červenou, že to je sexy. A to budu balit buchty. Jo. A má volant s airbagem, to ještě neví. Cože? Ty píčo. To je airbagový volant. Možná, že to tam je i napsaný, ne? Je. No, to tady není vidět, to je tma. Je tady airbag napsáno. Přečteš to? Ne. Airbank. Airbanka, no. I banku můžete mít rádi. A Milan furt se mi něco nelíbí. Píči. Má tady spoustu dílů v kufru. To si pak vyndám. Až... Ne, ty mi tam nechá, vole, já potřebuji to opravit nějak. Ty, který si poskládal ten nápis, Felicie. Já jsem neposkládal. Tak to byl asi Šimon. Jo. Tam je zloupaný z toho původního kufru ten Felicia nápis. No jo. No a teďka už budeme moc dát blatníky, až přiděláš dveře. No vole, do píči, vole. Nějaký kretén, vole, Mirel. Vole, to je takový druhej regener. Vole, rozbil dveře. Piču. Celý ten doraz, vole, tam nejde dát. No ho musíš vytáhnout, ne? No a jak? No tak ho vem kleštěma. Já mám nějaký kleště? Máš, tady. No, vem to kleštěma zapáč.
No píči, vole, čupka. Já jsem ty dorazy nevyndal, jsou kupovaný dveře. Ale ono, vole, kecá, vole, Mirel jeden, no. To si někdo chtěl ušetřit místo dvou šroubků, oddělal jeden, že jo? Tak je nechal na autě. Milane, co k tomu řekneš? Co? Co k tomu řekneš? Felicie. Prašivá. Hele, vej se, jo? Máme úplně potu... Blatník úplně. Nárazník hrusnej, blatník hrusnej. Krásný to je. Podívej, jak to Milan úplně ošéfil, úplně má dveře. Všechny. No, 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 vole, mi kam to, vole, že si strčím péro, vole. Jo. Akorát, že to se mi tam nevejde, jak tomu strkovat jenom ukazováče. Protože vole, jsem tomu nedostal zámky. Čupliky nemám. Strašný. Ale vej, dveře máš? Dveře mám, no. Anténu mám, no. Má je to plesnivý vevnitř. Nevím, co s tím dělá ten Mirel. Vej se, jak ten vůz už vypadá jak vůz úplně, je v celý. Nevšiml jsem si. To by tě ani nemusel nikdo chytit cestou. Ani koště jsem si, by si o to neopřel. Ani koště bych si o to neopřel. Tak ho neopírej. Co, jdem to zkusit? Tak test, jo? No, test, no. Půlka nádrž, jo? No, to kecá. Takže nic? Jsi mě tam dal za starter. Tak, teď můžeš. No jako nic? Co jsi mě to prodal za vrak? Okay. Jako tvrdýho boba. Tvrdý bob taky tak startoval multiplu. Máme zapojenou lištu? Já nevím. Už to jede! Milan to nenatočil, je to srap. Mirel to natočil, podívej, ty jsi tak zničil. Zničil to úplně. To prostě smuselo... A prostě my tady hodinu spravujeme auto. Jestli to nebyl ten playhooku, jak v tom byl. A co jinýho by to bylo asi? Se tam sek mezi to a mezi starter, ne? Jako je to tady docela nakoplý. Tak ho hnedka hodíme do popelnice tady, vole. No je to, ne? No, je to. Červená Felicie, jo, a krásně robí, podívej. 4x4. Nic nesví, když je to dalo ty zásky, takže si všechno funguje, vole. Já dneska, tak už všechno. Už jsi ve dveřích? Tyjo, to je tady na milimetry. To se rozjeď, vole! Já nevím, jak postam si na tom schodě. No, musíš jet! Zabrzdí! Jo, jedna zpátečka jde. Zkus aspoň světla. Tyhle, to je vrakolíci, je. Jede. Ježíš, jsem to tady rozhodl. Nemůžu zkusit světla, že nemám vypínač. Je, to je frakt. Ty vole, mamka tě nepochválí. No jedna, jo. Ne, nechybí, je spálená. No, mamka tě nepochválí. To
jsem nebyl já. Tak to má nalítáno vůbec ten vrak? No to kolik tam je? 194. Ani no, no chrastí jako šerk v míchačce, ale. Tak to je původně ještě všechno z rozvody. To není dělaný. Hele, tady je, tady mám 220, jsou tam taky původní rozvody. Krásně to funguje. Tam mají vybublat trochu. Proto tam jsou ty odtoky. No super, to jsem chtěl vyhnat z toho. Teď jsem ti tam lehl. Kontroluji si lanko. Tak. No a my to jedeme, pojď, jak mi to svítí. Ty vole. No, svítí pěkně, no. Jsem mám ty bílý parkovačky. Já dojedu. Tak my jsme tady úplně na opuštěné cestě, jak mafiáni. No. Milan úplně v té čepici vypadá nejvíc, jak mafián. No, úplně, máš mafián v čepici. Já jsem úplně zhasl, abych byl nenápadný, ale Milan. Prostě ne, jo. Milan, ty vole. No, taky jiný dveře. Svítí všechno. No a svítím na značku, ne? Nezvíc. Musím vymyslet nějakou trasu, no police. Aspoň neuvidí nikdo. No, no, ještě nápadně. No. No. Tak jsme to, Milane, nejseš vůbec no, vidět, tak jsme to úplně zmákli. Úplně jsme to zmákli, já mám doma zase další krán, pokud tam mám budu vysvětlovat. Já to někomu prodám. Jo, za 5 kilo. Tak jo. Tak, nic, to... tak asi ahoj. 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 Asi ahoj, to opravdu. Už pojedu asi. Jedeš zpátky, tebe to jede? Mě to tak nějak jede. Mě to funguje, no. Celkem to, jako zkoušel jsem, že to brzdí, jak nějak to brzdí a asi stačí. Nikam to netáhne ke straně. A se tam strašně mlátí, když řadím. Já si myslím, že řadička o ten, o wayfuk, že tam bouchá, protože tam je, ona má strašnou vůli. Jo. Tam bych chtěl ten kloubek vyměnit. Jo. Tak já jedu. Tak čau Milane, čau. Pak se domluvíme na zbytku. Jasný. Já tě natočím jako dýždíš, ty vole, nejvíc mafián. Jo. Sledujte ho. A v klidu! Jeď v klidu, ne, že nabouráš! A už mizí v dáli. Svítí mu brzdový čeče. No to je zřejmě konec tohoto vlogu. Takže já vám děkuju, že jste se dívali. No a u dalšího Felicia vlogu. Ahoj. Hele. A hele ho. Dobrý den. Kde mám kafe? Nahoře. Má, kecáš. Ne, musíme uvařit, že by bylo studený, ne? Myslím, já jsem tě nahlásil přesně domů v příjezdu. Už mi to. On má takovouhle navigaci tam. No, to mám to. Frajer. Alternátor jaksi nepremává.